Dobrý den, mé jméno je Martin Nekola, jsem historik, politolog a zároveň koordinátor projektu do Czechoslovak Talks. Zdravím všechny čtenáře Městské knihovny Litvínov. Češi ve světě, to je naprosto neuvěřitelné téma, málo probádané, a proto je mi ctí, že se tomu věnuji už několik let. Málo z vás asi ví, že dnes ve světě žije nějakých 2 miliony 200 tisíc lidí prokazatelně českého původu. Z toho asi 1 700 000 ve Spojených státech amerických. A český důchod chodí 93 tisícům lidí v 70 zemích světa. Docela hodně krajanů, o kterých ale stále málo víme. Před 2 lety vznikl projekt The Czechoslovak Talks, který cílí na to sbírat zajímavé a inspirativní příběhy našich krajanů ve světě. Abychom se o nich dozvěděli více, abychom věděli, jak žijí, abychom se dozvěděli více o tom, jakou měli zkušenost po tom, co odešli z Československa. Když se podíváte na naše webové stránky, tak narazíte na nějakých 35 příběhů různých lidí, z různých období, v různých zemích. Je to takový pěkný průřez našimi moderními dějinami, protože máme na našich stránkách příběh lidí, kteří odešli ještě z Rakouska, potom za první republiky, potom utekli před Hitlerem v roce 38-39, pak tady máme ty 48-tníky, neboli lidi, kteří odešli po komunistickém převratu v únoru 1948, no a konečně tu nejnovější generaci v uvozovkách, která se vydala na západ do svobodného světa po srpnové invazi v roce 1968. Je to naprosto neuvěřitelné, kam všude ve světě Češi dosáhli, kde všude narazíte na české stopy. Když mluvíme o vystěhovalectví z českých zemí v tom moderním pojetí, tak asi začneme tou polovinou 19. století, kdy po porážce revoluce v roce 1848 odešlo několik desítek tisíc lidí kvůli politické represi, kvůli náboženskému útlaku a především národnostním útlaku ze strany Němců. Vydávali se do západní Evropy, vydávali se osidlovat Krym, po případě Vojvodinu, ale hodně z nich také zamířilo za oceán do Spojených států amerických. Amerika to vždycky byla taková vysněná země, tajemná země, tajemný kontinent, kde si za oceánem, a mnoho lidí tam lákala, ačkoliv o ní málo co věděli. A právě druhá polovina 19. století se nese ve znamení masivního vystěhovalectví lidí z českých zemí do Spojených států amerických. Hovoří se o tom, že od roku 1850-1851 až do propuknutí první světové války v létě 1914 odešlo do Ameriky nějakých 350 tisíc Čechů, kteří se zde usazovali, ať už ve velkých městech, popřípadě v těch nekonečných pláních amerického středozápadu, aby zde farmařili, a docela úspěšně se jim tady žilo a podnikalo. Ale to je na další téma. Po vzniku republiky z říjnu 1918 by se mohlo říci, že konečně habsburská monarchie padla, že byla svoboda, měli jsme samostatnou republiku, ale přece jenom hospodářská situace byla velmi špatná a bezpečnostní situace také. Jak víte, byli jsme obklopeni ne zrovna přátelsky naladěnými sousedy, probíhala válka o Těšínsko, probíhala válka o Slovensko, takže mnoho lidí se cítilo nejistých v té nové době, v těch nových poměrech, a zase pokoušelo se najít štěstí v nějaké jiné zemi. Za první republiky v tom meziválečném období se například mnoho lidí vydalo do Jižní Ameriky, protože v československém tisku byly publikovány různé reklamy a upoutávky a plakáty na život v Brazílii, na život v Argentině, na život v Ekvádoru. A lákali tam ty naše zemědělce na velmi levné pozemky k obdělávání. A mnoho lidí se opravdu nechalo nalákat. Tady rozprodali veškerý majetek, vzali rodinu, naložili na vlak. Vlak je dovezl do Hamburku, do Brém, popřípadě do jiného přístavu, a odtamtud putovali lodí přes Atlantický oceán do Jižní Ameriky. Hodně lidí se usadilo v jižních státech Brazílie, jako Paraná, Rio Grande do Sur, no ale zjistili, že místní podmínky a místní klima příliš neodpovídá těm jejich zkušenostem, a tady byli zvyklí na to pěstovat brambory, pšenice a tak dále, když to tam rostly úplně jiné plodiny a jiným plodinám se tu dařilo. Takže ačkoliv ty plány byly velkolepé, mělo zde vzniknout několik velkých měst a osad, zkrátka celá taková síť
která měla být osídlena Čechy, tak z těchto plánů moc nezbylo v druhé polovině 30. let. Mnoho lidí zkrátka nezvládlo ten náročný život tam a odstěhovali se buď do velkých měst, nebo do Spojených států amerických, nebo se vrátili potupně domů. Takže to je další velká kapitola našeho vystěhovalectví, málo zmapovaná. Češi v Latinské Americe. Věřte, že na tom pracuji a ještě budu mnoho let pracovat, protože je tam mnoho úžasných příběhů. K tomu meziválečnému období se také váže firma Baťa. Pochopitelně baťovský biznis narostl do globálních rozměrů. Jak víte, Baťovy továrny ve Zlíně produkovali několik milionů párů bot ročně, ale Baťa věděl, že to ústředí produkce nemůže být pouze v Československu, ale že musí zakládat filiálky a továrny a výrobny všude po světě. Měl naprosto geniální systém vzdělávání, on všechny ty své pracovníky dokázal tak perfektně vyškolit tady doma ve Zlíně, že pak neměl obavu je poslat kamkoliv do světa. Takže i mladí kluci, 20-letí, 25-letí, už uměli jazyk, už měli nějakou odbornou zkušenost za sebou a mohli přijet do Indie, do Etiopie, do Karibiku, do Kanady a tam doslova na zelené louce postavit ten baťovský biznis a byli v tom velice úspěšní. Takže zase ty baťovské příběhy jsou naprosto neuvěřitelné, co všechno se našim lidem podařilo vybudovat. Továrny, prodejny. Většinou sebou vzali také svoje rodiny, takže na těch místech, kde probíhal baťovský obchod, tak tam i vznikla nějaká specifická česká komunita, malá česká kolonie. A zase, to jsou všechno materiály a dokumenty, které je ještě potřeba najít v archivech. Potom tady máme ten nešťastný rok 1938-1939. Ohrožení ze strany nacistického Německa zase vyhnalo mnoho lidí do světa, do Anglie, do Spojených států, do Kanady. Já momentálně teď dopisuji knihu o Češích na Novém Zélandu a právě velká komunita se přestěhovala v tom roce 1939. Především čeští a praští židé, kteří tady byli zvyklí na velmi bohatý kulturní a společenský život, ale najednou přistáli na Novém Zélandu, kde na ně čekali pouze širé pláně a širé louky a početná stáda ovcí, takže z toho byli takový trošku roztrpčeni, protože Nový Zéland tehdy byla vzdálená výspa britské koruny a všechny novinky a všechny aktuální informace tam putovaly hrozně dlouho, takže ocitli se v takovém trošku vzduchoprázdnu. Druhá světová válka skončila. Zase máme tady velký zájem Čechů po té šestileté nacistické perzekuci objevovat svět. No a pak ten nešťastný rok 48, kdy za hranice odešlo několik desítek tisíc lidí. A pak po roce 1968 to samé. Byl tam trošku rozdíl mezi tou generací 48-tníků a 68-tníků. Zatímco v roce 48 měli naši lidé trošku těžší podmínky získat politický azyl a usadit se jinde ve světě, protože Československo bylo považováno za vítěznou mocnost, za součást té protinacistické aliance, mělo diplomatické vztahy se všemi zeměmi světa, mělo obchodní výměnu se všemi zeměmi světa, takže mnoho úředníků těch imigračních úřadů nechápalo, proč zrovna Čechoslováci se cítí ohroženi a proč mají tendenci se usazovat jinde ve světě. Naopak po roce 68 to bylo jasné. Československo se stalo obětí agrese, vojenské okupace, takže i země jako například Švýcarsko nebo Nizozemí nebo skandinávské země, které potom v roce 48 byly velmi uzavřené vůči imigrantům ze střední a východní Evropy, tak tentokrát otevřeli svou náruč a přijímali naše lidi ve velkých počtech. Velmi zajímavou kapitolou je třeba vystěhovalectví do jižní Afriky. Samozřejmě panoval tam ten rasistický režim apartheidu, ale oproti těm řízením nebo oproti průběhu toho vystěhovaleckého vlastně procesu do Kanady nebo do Austrálie, přijímání do jižní Afriky trvalo pouhý zlomek času, třeba 2 týdny. Když v létě 1968 naši lidé začali utíkat, tak Vídeň byla taková hlavní přestupní stanice. Ve Vídni se nacházel jeho africký konzulát
A takže nějakých 5 to se rozneslo, že jeho Afričané přijímají Čechoslováky s otevřenou náručí, takže nějakých 5 000 lidí zažádalo bezprostředně po létě 1968 o víza do Jižní Afriky. A vláda jeho africká byla velice vstřícná, zaplatila letenky, zaplatila ubytování, pomáhala hledat zaměstnání, platila jazykové kurzy, ale člověk musel prokázat, že je antikomunista, protože to tehdy v Jižní Africe neměli rádi. Takže zase, Češi v Jižní Africe, málo známé téma. Češi v Kanadě, Češi v Austrálii, bylo jich tam nějakých 10 000, Češi na Novém Zélandu, Češi v Karibiku, Češi v afrických zemích, kde máme zase úžasné příběhy člověka, který zbohatl tím, že si otevřel zlatý důl, který najednou začal produkovat ohromné množství zlata. Byl tam plukovník Bohuslav Tobiška, který se stal poradcem a blízkým přítelem etiopského císaře Haile Selassieho. To jsou prostě příběhy, které mám to potěšení mapovat a představovat čtenářům a posluchačům. A rád bych vyzval i tímto čtenáře knihovny v Litvínově, pokud víte o nějakém takovém zajímavém příběhu vašeho rodinného příslušníka, známého kamaráda, který má zkušenost se životem v zahraničí, neváhejte a ozvěte se nám na e-mail info@czechoslovaktalks.com a když dodáte pár fotografií, tak my velice rádi ten příběh publikujeme. Abychom to téma učinili atraktivnější také pro mladší generace a pro děti, pro studenty, tak jsme vedle příběhů na webu začali publikovat i komiksové knihy. Čechoslováci ve světě vyšly v roce 2019 a kniha Pražané ve světě vyšla na podzim loňského roku. Je to soubor 7 příběhů různých lidí v různých zemích. Kniha je k dispozici česky i anglicky. A zase, myslím, že když si to děti přečtou, tak zjistí, že mohou být hrdí na to, že jsou Češi. A že i když začínáte od nuly, tak nemusíte věšet hlavu. Když jste pracovití, plní, máte i trošku štěstí, tak ten úspěch se vždycky dostaví. Když se podíváte na náš web nebo i do toho komiksu, tak vidíte, že Češi se opravdu prosadili jako vědci, umělci, sportovci, podnikatelé, vynálezci. I v politice tam máme pár významných jmen. Takže nebojte se, zlaté české ručičky se dokáží prosadit kdekoliv. Děkuji za pozornost a zdravím do Litvínova.